strana 45, před druhým cvičením se dívám na další žlutý rámeček, ten je o dělení a vidím tady zase dostinul. Tak pojďme se podívat na krátké video. Dělení, dělenec zakončen nulami. Tak, dělení, jaký příklad budeme dělit? 81 děleno 9. Uh, lehké, že jo? Nebo ne? No, je to 81 děleno 9, je rovná se 9. No ale kde jsou ty nuly? Tak to asi přijde v dalším příkladu. Tak, jaký, jaký příklad tady bude. 810 děleno 9. Tady už ta nula je docela těžký příklad, ale pomůže nám zjednodušená pomůcka. Přečteme si, je-li dělenec zakončen nulami, nebo jedno nulou. Příklad vyřešíme bez nul a nuly připíšeme za výsledek. Takže bychom to měli vyřešit bez nul. Tady je 1-0, tak pič sní. 81 děleno 9, to je těch 9. A tady příklad vyřešíme. bez. A 0 připíšeme za výsledek. Aha, už tam jedna letí. Jo, takže tu nulu za devítku rovná se 90, takže 810 děleno 9 rovná se 90. Mhm. Jo, začínám to chápat. Tak ještě nějaký příklad. Hm. 8100 děleno 9 nuly pryč, 81 děleno 9 rovná se 9 a nuly zase zpátky. Kolik jich tam je? 2. Takže 1 nula, druhá nula, 8100 děleno 9 rovná se 900. Tak, rozumím. Vypočítat bez nul a potom ty nuly přidat k výsledku. Tak tady je základní přehled. No, a my se podíváme do druhého cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte a jdeme na to. 1200 děleno čtyřmi. Tyhle dvě nuly nevidím. 12 děleno čtyřmi rovná se 3 a už je ty nuly zase vidím. Připíšu 300. 240 děleno 6. 24 děleno 6 rovná se 4 a 0 k tomu 40. 2400 děleno 6, takže 24 děleno 6 to je jako předtím, ale tentokrát 2 nuly rovná se 400. Tak a teďka vy už začínáte 350 děleno 5 bez 0, 35 děleno 5 je rovná se a 0 k tomu 70. 3500 děleno 5, takže bez 0 a s nulama rovná se 700. 4000 děleno 5. H. tak tady bychom asi vzali takhle 40. To je 8 a 20. 800, tohle bylo trošku obtížnější. Tak, víte co, na chvíli si přerušte video a zkuste dopočítat ostatní sami. Poctivě? Jste počítali, takže jste si teďka zapnuli znovu video. Tak, 100 děleno dvěma. Jedna nemůžu, takže si tady dleva mu takhle 10 děleno dvěma 5 a 0 k tomu, 50. To samé, 1000 děleno dvěmi. 10 děleno dvěma 5 a 2 0. Tadyhle jsem řekl 2 0, tam je jenom jedna, že jo. 10 000 děleno dvěma. Takhle, 5 a teďka 1, 2, 3 0. Tak, a teď se podíváme na řešení. Jo, tak, a teďka tady tady jste si počítali 40 děleno 8, 5 a 2 nuly, 48, tak to bylo jasný, 42 děleno 7 a 0 k tomu, pozor, tak tady jste mohli 9 děleno 3 a 3 nuly, No, tady 2 nešlo, takže 20 děleno 4 rovná se 5, 2, 0 k tomu a 540 děleno 9, takže 54 děleno 9, 6 a 0. Tak tady to někde trošku náročnější může být, takže si ještě zopakujeme tu tabulku. Zjednodušená pomůcka, je-li dělenec zakončen nulami, příklad vyřešíme bez nul, díme a nuly připíšeme za výsledek. No tak ať se vám při dělení těchto příkladů daří.